Tak dneska Los Angeles, jak ho možná neznáte. Za mnou vidíte mrakodrapy, ale realita je občas trošku jiná. Jdeme se to podívat. The worst part about being homeless is when I wake up in the morning and I'm alone. OK, takže West Los Angeles, docela hezká část, jsou tady čistý baráky, čistý ulice, ale fakt se to může změnit, jenom když přejdete třeba na druhou stranu křižovatky. Tohle auto vypadá krutě, fakt jako tady je to úplně top, krása, taková ta prostě klasika, co znáte z filmu. Tesly, hezký auta, pohodička. Pro představu. Tady je Tesla Store, jo? Všechno nový. No a tady je realita trošku jiná. Street life is hard, you know? It's brutal. Problém těch lidí, co třeba bydlí venku, nebo toho bordelu, co tady je na ulicích, se mě zhoršil i během toho jednoho roku, co jsme tady nebyli. Protože mi přijde, že má furt tendenci se to tak nějak přesouvat. Já celkově z LA mám takový vibe, že je to taková prostě fakt betonová džungle. Samozřejmě jsou tady nádherný místa, jsou tady pláže a tak dále, ale vlastně zbytek toho města jsou silnice a je to fakt prostě vylitý betonem. Ale to určitě znáte z GTAčka, že jo? Tak tohle je nejvíc. Totální Amerika. Úplně náhodou jsem tady potkal. Klasika, odpadky z fast foodu, Starbucksu a všech tady těch věcí. Jsou se všude. Čeho jsem si všiml je to, jak tady lidi bydlí i v autech. Že často nespí přímo na ulici, ale třeba nějaký svoje jaký rozpadlý auto a v tom jako spějí. Vtipný je, že tady neřeší vlastně tolik technickou jako v Čechách, takže tady můžete mít jako upravený auto nebo jako prorozpadlý a nikdo vám nic neřekne. Kolikrát třeba jedeme jako po dálnici a před náma jede auto, který fakt vypadá, že by měl jet rovnou na vrakoviště a v Evropě by mu okamžitě vzali technickou a poslali do šrotu. Přesně takhle ty auta vypadají. Kolikrát to normálně jede po silnici a pak tam takhle někdo bydlí. Úlet je, že hned naproti, jenom prostě na druhé straně té silnice je tady úplně nový barák. To je třeba bizar. Tohle je umělej trávník, jakože úplně, nemá s trávou vůbec nic společného. Jakoby proč v Kalifornii, že může být normální tráva, je umělej koberec, nevím. It's fake. It's all about image. It's all about what people see on the outside. You have to have name brands and you have to have, you know, fancy cars and shit like that. It's not like that everywhere else. If you go outside of here, people are just people. Na druhé straně, jenom co projdu dálnici, mě bude čekat trošku něco horšího. Asi tam budu trošku méně mluvit, ale pokusím se vám to trošku zaznamenat, ať to vidíte. Ty zátiší se na popelnice jsou vždycky nejvíc. Prostě ultimátní bordel. Co tady v obě strany mince? Prostě umí tady být fakt krásný a super. Na druhou stranu, když tady padnete dolů, tak padnete hodně nízko. Zničená koloběžka číslo 1. Jako americký sen pro většinu lidí tady je trošku jiná realita. Život je tady fakt drahý, nájmy tady jsou drahý, jídlo je tady drahý a ne každý to utáhne. Doufám, že s tou inflací, jaká je v Čechách, se to nedočkáme taky třeba. So what's the best thing about being homeless? The best thing about being homeless? You got no bills. V Praze si třeba úplně nedokážu představit, že bych se dostal na ulici, ale tím, že tady vím, kolik co stojí a vlastně jak moc drahý to pro mě je, tak se dokážu představit. A hlavně, jako tady vám nikdo nepomůže. Čemu nerozumím je to, jak se tady všude válí ty věci prostě, že jak je nechají jako na ulici a pak si vemou, nevím, jak to funguje. V téhle části města už to nechám a vlastně jako docela v pohodě. Nejhorší, co mi stalo, bylo to, že nemám zajel nějaký idiot, co vyjížděl z garáže, protože tady vůbec nejsou zvyklí na chodce. Na to se člověk musí dát mega bacha. Jinak nejvíc mě baví, jak v Čechách se prostě nepoužívají plastový brčka. A pak vidíte, jak moc to řeší tady, to je fakt jako, že
To je nejdál prostě, úplně předvaný popelnice, všude věci z fast foodu, všude trash, jakože tady se tak plejtvá odpadem, že to není ani možný. Tak tady to vypadá trošku víc ksitu, co? To jo, tady potkávají dva světy. Teď jsme se jenom rychle zastavili v Beverly Hills a tady to má fakt trošku jiný vibe. Úplná nádhera, široký ulice, palmy, nádherný drahý baráky, totální klídek. Dokonce tady mají i pravý trávník. Ty jo, ale o tenhle ten patník by si možná kola při parkování odřel, co? To je normálně reálně po kolena. Když jsem tady šel pěšky, tak jsem si všiml, že nějaký lidi tady mají před barákem auto a mají stažený okýnka, že aby v tom autě neměli vedro. Což třeba ve zbytku LA je úplně jako nemyslitelný, že byste nechali auto venku a měli stažený okýnko. Podle mě by vám tam někdo vlezl a začal tam spát. Yeah, I'm a painter. I make art every day. So when I have nothing to paint, I start painting myself. I want to enjoy life. I want to experience it and not just exist. Can't do nothing. I'm 50 years old, but I'm probably in better shape than somebody that's 25. Kámo, prostě tam otevře kočárek, chápeš? But yeah, I got some art. You want to see some artwork? Podíváme se na art. This is my house. This is where I live. This is a piece of artwork for you. Thank you. No, that's for you guys, man. We got a present. No, jsme dostali dárek normálně. Have a nice day. You as well, bro. Thank you, man. Good luck, guys. A přišel za náma prostě týpek, když jsme si kupovali kafe, že poznal, že nejsme z Ameriky a chtěl se s náma pokecat a dozvědět se něco nového. A vlastně na základě toho jsme natočili takovýhle jako krátký rozhovor, kde nám řekl, jaký to pro ně vlastně je, protože žije jako homeless a sám si to vybral. Jakože jsem z toho úplně zamotaný. Dal nám dárek, který si vystavíme asi jenom v baráku a tak no. Prostě realita, lej. Tak tady ten bordel zase všude. Teď jsme kousek od downtown LA, na takovém vlastně opuštěném místě, kde je LA River. Ale vzhledem k tomu, že i tady umí být docela hnusně a pršet, tak teď máme docela hodně vody. Nicméně tady to vypadá takový spot, kam všichni místní asi jezdějí chlastat a bůh ví co ještě. Vždycky tady týpci sedí v autech a vždycky to vypadá, kdyby se tady předávali nějaký balíčky a tak dále, takže je to maličko sketchy. Zase tady běháme s foťákama a doufáme, že to bude v pohodě. Já vám tady trošku natočím, protože tohle je fakt úlet, jakože tady podle mě nikdo neuklízel střepy hodně dlouhou dobu. Nějakým divným způsobem mě ale baví jako vizuál tohohle místa. Natáčel tady spousta filmů, podle mě i jako znáte asi tak trilion videoklipů, co natáčeli v tom kanálu, takže tohle je jako mega známý místo na focení, točení a tak dále, ale je to tady fakt trash, jak vidíte. Tady mám možná kufr na cestu domů. Další odpadky. Tragédie. Jako všichni očekáváte od LA sluníčko, palmy a tak dále, ale mě baví tohle, když se tady zatáhne, tak to vypadá úplně tak jako apokalypticky a má to úplně jiný vibe, docela mě to baví. Co to myslíš? Já to mám taky hrozně rád. Vlastně loni, když jsme tady byli, tak první týden bylo fakt hnusně. Mně se podařilo natočit, jakoby, jak prší na downtown a prolítává tím helikoptéra. A tu fotku mám hrozně rád. Co mi třeba přijde zajímavé je to, že tady bych čekal ty stany a tak dále. Ale oni prostě bydli vždycky u té dálnice nebo nějakých jako divných místech. A třeba tady, kde je docela dost prostoru, tak ne. A možná to kvůli tomu, že se necítí bezpečně, že jsou vlastně jako u té silnice, kde jsou ty auta. A tak, tady by to možná bylo trošku sketchy. Ale nesklamali, tamhle má někdo postavený barák. Jako kdybych chtěl dělat nějaký nelegální biznis, tak se dávám srazit tady, to je pravda. Jako tohle je brutálek docela. Tyjo, tak tolik vody jsem tady ještě neviděl. Normálně tady skateujem dole. Jinak to, v čem tady chodíme, je LA River. A tak trošku to jsou vlastně splašky z celého LA. Normálně tady není skoro žádná voda a dneska tady fakt je normálně řeka. Jsem ještě nikdy neviděl a všem je to hrozně hustý, protože celá Kalifornie má fakt problémy jako s vodou a je tady fakt málo, protože je furt sucho a letos to je trošku něco jiného, no. Fakt jakože mě to překvapilo. A ten vizuál tohle místa je prostě nejvíc. Smrdí to ta voda. Jinak tady to jsou rozhodně místa, kam bych nedoporučoval chodit fotit nebo celkově se dívat sám, vždycky lepší v partě a jako svoji holku bych sem taky nevzal, jo? Ne, ne.
jak se tamhle dostala koloběžka. Je únor. 10 stupňů tady, 10 stupňů v Praze. Úlet. Extrémně rare, že tady je hnusně a zároveň slunečno a zároveň prší a zároveň tady je voda, víš, jakože... Já mám fotografovalo srdíčko plesá normálně. Byl jsem v Hollywoodu, byl jsem na Skid Row a je tady spoustu dalších lokací, které by pro mě byly zajímavé, tak se to zkuste třeba projít, vygooglit a napsat mi přesně, co by vás zajímalo a já vám zkusím vyhovět. Takže tak, pokud tady neumrznu teda, nebo mě tady nepřipadne nějaký, nevím, mě hrozně baví jakýhle objevování. Ideálně, že maličko nebezpečný. Jsme schovaný, protože prší. Nebo všude jehly. LA, vzadu mrakodrapy, tady odpadky, to přesně vysvětlí tohle místo. Dneska se nám tady naskytly fakt jako skvělý kontrasty. Tady odpadky a vzadu za mrakama downtown, Los Angeles, mrakodrapy, banky a všechny tyhle důležité budovy. Neuvěřitelný pohled. Tohle už není příjemný ani mě tady chodit s foťákem takhle. Fakt hnus. Jsou to takový špinavý, jak jsme sáhli na ty věci, jak tam byly ty jehly a tak. To nepříjemný docela. Tady zase někdo bydlí. Slovy měl hrozně dobrý point a to je to, že nějaký ty stany a domovy, co tady tvořej, by se normálně dali dát do galerie a rovnou dělat výstavu, protože to je něco neuvěřitelného. Rozpadlý kola, barevný, prostě fakt jako by vás to nenapadlo, jak to může jako vypadat. I spent 22 years of my life working and paying bills when my kids were little and yeah, fuck that shit. A robot? I'm not a robot. I'm a person. Actually, so, robot is a Czech word. Is it really? Yeah. That's fucking cool to know. Because as humans, we don't explore too much. We don't leave too much. We stay very comfortable in an area where we feel comfortable. And when you go outside your comfort zone, which is what I've been doing my whole life, you become something different. You know what I mean? You grow. And I think that everybody needs to grow. Doufám, že se vám to dneska líbilo. Pak se snažím vám ukazovat místa, na který cestu. Z reálného úhlu, nejenom prostě navoněný krásný záběry, ale i ty kontrasty těch měst. Takže budu moc rád, když moje videa doporučíte dalším lidem, ať se dostane co nejdál a já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se hezky a z LA zdraví Max.